Čau. Je 2. ledna a je takový teplo, že se dá jezdit na motorkách. A teď jsem viděl další jela kolem taky. Prostě dneska výšťkovej den. Tak jsme jeli do obchoďáku, je neděle, tak jsme jeli vymetat do obchoďáku. Něco dobrýho si koupit. No, a zaparkujeme stroje. Čisto, dvorek je uklizený. Takže vzhůru ke stolu. No tak dneska zase po dlouhé době vysvítlo sluníčko, přestalo padat a já se pustil do, i když je nula, teplo vypadá jinak, tak jsem se pustil do vozíku. Takže už jsem tam dal jednu odrazku na tuhle stranu, tady na ten kousíček, co vyčnívá, ty ochrany kol jsem tam nedal, protože ten vozík je v tu chvíli o 20 cm širší, to je 10 cm ještě navíc z každé strany. No a necelých 20 cm to udělá větší šířku, no ale když tím budu jezdit i v lese, tak těch 20 cm je dost. No, takže jsem sem dal jednu odrazku a tady jsem dal docela ostrý blikadlo. Bude vidět i zadne snad. No, tu vlaječku jsem nakonec do objednávky přidal, přeci jenom, abych byl vidět pořádně. V lese ji vytáhnu a abych nebudil pozornost. A je to pěkně ostrý. Aha, kdo pak to jde? Ta už je spíš naše než sousedova. Už bydlí v kuchyni. Si skočí nahoru na židlí, tam jsme jí dali polštářek a hadr. A na něm si leží a spí. Tak to vypnem. Má to různý režimy blikání. Trvalý svícení. Takhle, ale abych ušetřil baterky, tak to dám na co nejmenší. No, tohle to možná. Tenhle režim bude vyhovovat. No, takže mi jedna odrazka vybila, uvidím, co s tím udělám. Případ. No, má to tady zametený, takže no jo, to je, viď, to je nám krásně. To už je třetí kočka v baráku. Ale naštěstí tohle jsou takový tulačky, ta chlupatá a tadle jsou takový tulačky, takže každou chvíli se seberou a jdou ven vyběhat se. Mají tady velký plac, tak viď ty, zdrzavá. No, tak dneska dorazily přístrojové krabičky. Tak se snažím to vměstnat do ty nejmenší.
mohlo by se to i vejít. Čím menší, tím lepší. No tady ten panílek pro tyhle ty dvě zásuvky 12V a 5V USBčka, tak je hodně široký. Hodně široký, zabírá to prostě moc místa. Takhle na šířku, takhle to tady, sem se to ani nevejde takhle. No a takhle z boku to nepůjde taky, což jsem si myslel, protože ta krabička není tady rovná, je trošičku zaoblená. Takhle. Tady je takhle do obloučku, není úplně rovná. Takže tenhle ten panílek prostě na to nejde. Tak jsem z toho ty dvě zásuvky vyndal a přidělám je přímo, vyvrtám tady díru, dvě díry a přidělám je přímo. Snad se to vejde. Tady na vejšku tenhle ten obvod na 12 V, tak takhle vždycky, kurňa, na 12 V, tak tady nahoře ještě zbyde místo pro tenhle ten měřák. No a tohle toto se zase vejde, tenhle ten obvod na 41 V, tak se vejde sem. Takže do tyhle ty krabičky bych to měl vměstnat. No ale pak objednal jsem teda ještě větší, tuhletu. Takže tady je vlastně nejmenší, tady je větší krabička a tady je největší. Pro jistotu. Kdyby se to do tyhle nevešlo, tak to zabuduju do ty větší. Do ty už by se to mělo vejít. No a ty krabičky, co jsem objednal, tak není škoda, že jsem objednal tři, protože i když to zabuduju do tyhle nejmenší, tak tyhle ty dvě vždycky na nějaký přístroje pak využiju. No, takže takhle nějak to tady uspořádám. Na heč mám to do toho, ještě musím vyvrtat potom z boku, ze spod a z boku otvory pro větrání, aby se bylo dokonalé chlazení těch obvodů. No, tenhle ten 12V se bude zahřívat možná víc než tenhle ten 41V pak. Takže hned, jak přišly krabičky, tak se do toho pouštím. No ještě čekám, tam to je trošičku delší, asi dodací lhůta, protože pořád odkládají lhůtu na skladnění zboží. Tam mám objednaný kabely a konektory. Protože nechci spojit panel prostě dohromady, všechno spojit dohromady, ale tak, aby to bylo na konektory a na kabely, aby se to dalo rozebrat a přenést. Abych to neměl jeden takový dlouhý svazek. No, tak snad tohle to dopadne. Takže pokračuju v solárním nabíjení kola. Pořád je tu tady ta velká krabice, ta vysoká. Tohle to je druhá větší krabička. Výšku má úplně stejnou, jako ta, do které to zabudovávám. Ale tady ta je vyšší. Ale furt se snažím to nahečmat, navměstnat do tyhle ty krabičky. Taková tam, ta malá krabička by mi vyhovovala nejlíp. Tak uvidím, jestli se to tam vejde. Tady ten obvod, ten se tam vejde taky v pohodě. A ten obvod na 12 V, tak ten se zase vejde pod tenhle ten měřák tady. Takže teoreticky by se to vejít mělo všechno. A je to opravdu taková nenáročná malá krabička, pěkně do ruky, že to nebude až tak
velký. Pak tady ještě budou konektory vstupní a možná výstupní. To uvidím ještě, jestli od panelu udělám pevný kabel nebo do zásuvek, ale ono čím víc zásuvek, tak tím větší přechodový odpor. No, takže a menší proud. Takže ještě uvidím, jak to udělám. Možná udělám jenom na tohle kabel a k panelu kabel. No, už se to rýsuje. Ale jsem zvědavý teda, kdy mi dojdou ty konektory. Ty potřebuju, protože tady z konektorů už jsem všechno využil. Už mám jenom tenhle ten kabel, ale ten má strašně tenký průřez, to vůbec to se nedá použít na nabíjení. No a tady mám jenom takovou len 5,5 zástrčku a to je jenom jedna, potřebuju dvě a je taková malinká celkem. Všechno jsem to využil na, tady je zástrčka. Tady je taky zástrčka 5,5, ale všechno jsem to už využil, takže už nemám žádnou. Objednal jsem jich 10 a všechno už je na přístrojích. Tak jsem objednal znovu 10.